Kurz akreditovaný Českou stomatologickou komorou vás praktickou formou připraví na život ohrožující stavy, které mohou nastat ve vaší ordinaci. Od našich lektorů, profesionálních záchranářů, se dozvíte, jak řešit neodkladné stavy, jak správně resuscitovat, projdete s nimi zásady komunikace a řízení týmu v krizové situaci. Během kurzu vás nebudeme nudit teorií. Veškeré dovednosti budete trénovat prakticky. Ať už jde o resuscitaci, použití automatizovaného externího defibrilátoru, provedení vypuzovacích manévrů nebo efektivní použití samorozpínacího dýchacího vaku. Po absolvování kurzu si budete jistí, jak v urgentních situacích postupovat. Neopomeneme ani farmakologickou léčbu akutních stavů, jako je například anafylaxe. Seznámíte se s použitím autoinjektoru a zopakujete si dávkování a způsob podání léků první volby. Kurz je akreditován Českou stomatologickou komorou a účastníci po jeho absolvování získávají 5 kreditních bodů.